Vypadá trošku jako Orke. Já jsem právě říkal, že se zavřeme nějaké nějaké návrhy pravidel a se ten pěk. Tohle je jiná šance, jak může tohle. Vypadá teď vypadá fakt drsně. Ale pozor, teďka uděláme tohle. Už tak na mě počkej, ještě nemám jít. A nebo ne? Následuj sílu. No, následuj sílu. Jsem Mr. Jokul. Následuj sílu.